Milí přátelé, u počítačových monitorů hlásíme se vám z našeho kanálu BMTV po relativně dlouhé době, ale to vůbec nevadí, je dobře, že jste si počkali. Dnes v rámci Majálesu se tu koná koncert kapely Kabát. Je to trošku zvláštní, že headliner hraje hned první den, ale samozřejmě víme, že organizátoři se snaží být netradiční a tohle pravděpodobně bude další z jejich vtípků. Úplně náhodou jsme narazili na internetovou celebritu Jardu Konáše. Jardo, ahoj. Řekni nám, co si myslíš o tom, že celý Majáles je zadarmo a tady ta akce se platí? Já tomu principu vlastně zadara fandím. Mně se ten princip líbí, líbí se mi víc prostě Majáles je třeba pražské, brněnské a podobně. A co tam ty lidi táhne vlastně? Já si myslím, že Kabáti si to, řekněme, vyhráli za tu dobu, že oni prostě těch toho 400 lidí, co už hrávou, nebo nějakých těch 20 let, tak oni postupně se to vyjezdili, že začínali vlastně na tom trashi dřív a pak se jako pro mě takovou to lepší tancovačkou kapelu, už takhle jako řeknu. Ta jejich hudba je jednoduchá, ale jako celkově jako Kabáty hejtuju, to prostě ne. Jako já uznávám jako jednu z mála kapel Kabát Revivaly, protože to je jako je fenomén. Ty Kabáti prostě je to muzika, kterou si pustí na hokej, kterou si prostě pustí na srazu motorkářů, zaspívají se s nima a tohle to vlastně český posluchač má rád a baví ho prostě na tu první dobu bouchat tím půl litrem do stolu a zpívat si tyhle ty věci. Pepa Vojtek jednou řekl v nějakém rozhovoru, že nenávidí lidi s muletem, že takový ten účes, víš co, jo, vepředu biznis, vzadu party, a oni řekli, že to od něj bylo, no rasismus asi ne, a teď jako nenávistný, jestli mohl, a mě by zajímalo teď, jestli ty lidi třeba, kteří tam přijdou, mají toho čulka, jo, jestli to, co ty si myslíš tady o tom účesu, je to poslední otázka? To je takový jako účes, který plní ty internetový memy a občas se to jako dělá sranda. Na druhou stranu, všichni vím, jak vypadal Jágr v roce 98 a myslím si, že jako tenhle ten styl jako si myslím, lidi jako odpustěj, ne? My jsme se asi brali schválně, jo? Mulet to je takový ten účes, kdy vepředu máte krátký vlasy a vzadu máte vlasy dlouhý. Co si myslíte o tom, že Pepa Vojtek z Kabátu jednou řekl v televizním rozhovoru, že nenávidí lidi tady s tím účesem? No, já jsem to slyšel, tak to je každýho názor a každý si musí svůj názor vytvořit a prostě být takový, jaký je, myslím. Milí přátelé, vypravili jsme se sem na lov muletů a nebyli jsme úspěšní. To je vlastně normálně, já vím, a Pepa Vojtek právě říká, že to nemá rád, a tak jsme si mysleli, že vám třeba neprodali lístek, abyste mohli na ten koncert. To je blbost. Znáte jako s tím účesem? Už dávno ne, to se nenosí už 30 let přece. Michal Pixa nám mimo záznam řekl, že zná zákulisní informace z mistrovství světa v hokeji, a poté, co Jágr nedal gól, tak všichni zbývající muleti se vlastně ostříhali. Je to smutné skutečně a my se s vámi loučíme z naší reportáží z tohoto Mulet Free festivalu. Pro BMTV Jarda Moták. Pak s váma, volové.